Vůbec první dětský den uspořádali v moravském Žižkově. A nutno podotknout, že tento den se opravdu vydařil. Pro děti bylo připraveno spoustu stanovišť, kde mohli plnit jednotlivé úkoly a byli za to vždy odměněny. A cože si to vlastně pro děti připravili? Jsme tady připravili skákací hrát, spoustu soutěží, připravili jsme sportovní stanoviště, kde si děti sbírají svoje jednotlivé body, které pak dostanou jako ocenění za splnění. Je tady skákací hrát, hasiči ještě teďka míchají pěnu a připravují, aby se tady děcka mohly pořádně vyřádit a snad se to bude všem líbit. Jaké máte zatím reakce na ten dětský den? Tak vzhledem k tomu, že jsme úplně na začátku, tak zatím to vypadá pozitivně, ale já si myslím, že je to připravený, že tým lidí, který se na tým spolu podílel, tak zapracoval natolik, že prostě nic nemůže dopadnout jinak než dobře. Kdo se na tom všem vlastně podílí? My jsme před pár lety si složili komisi, kulturní komisi při radě obce a je to jakoby výběr lidí, kteří prostě mají ochotu se zapojovat do dění, do kulturního, aby to tady žilo. A všichni ti lidi se prostě spojili, my se scházíme každý měsíc a vymýšlíme a připravujeme ty akce tak, aby se to všem líbilo. Vydařený dětský den se dětem moc líbil a jednotlivá stanoviště jim nabízela spoustu zábavy. My jsme si vybrali pár stanovišť, kde jsme chtěli vědět, co zde děti musí udělat, aby získali odměny. Co tady děti na tvém stanovišti můžou dělat? Na mém stanovišti děti kopou slalom kolem kuželu. A baví je to? Jak které? Některé to moc jako nebaví a moc se jim nechce kopat, ale některé to baví. My děláme dětem, jak by trochu zatrénovali pohybu a snažili se trefit na koš. A když jsou ty menší, tak jim pomůžem, že je zvedneme a trefí se na koš. Mají tři pokusy a těm, kterým se to povede třikrát, tak dostanou dvě razítka jako menší odměnu za to, že byli šikovné. A to je všechno. Daří se jim to? Většině ano. Je tu spousta nadaných basketbalistů z basketbalistek, tak uvidíme, kolik z nich půjde a bude hrát. Na našem stanovišti skáčou přes gumu, to je taková ta stará hra našeho dětství, tak. A jak jim to jde? Úžasně. Jsou šikovné teda? Máte v Moravském Žižkově šikovné děti, které dokážou? Tady jsou ty nejšikovnější děti na celém světě. Z rozzářených úsměvů bylo vidět, že akce se povedla a děti organizátory odměnili radostným křikem a neustálým pobíháním. Není divu, vždyť společenský život se konečně dostává do podoby, jaký byl před covidem. Jak vnímáte to, že ty lidé se vlastně můžou sejít, můžou si povykládat, můžou se společně pobavit? V dnešní turbulentní době je to prostě něco, co nám chybělo díky covidu a věřím, že je to potřeba v rámci toho soužití, aby se ty vztahy prostě nějak udržovaly. To, že se lidé mohou znovu scházet a bavit, je velmi potřebné. A tak třešničkou na celém dnu byla společná hygiena dětí, kdy hasiči vytvořili pěnu, ze které měli obrovskou radost jak děti, tak i dospělí.